Ahoj, tady Korejmach s dalším dílem do seriálu Božstev a zase vylosuju tady z kypřícího prášku o která božstva se bude jednat tentokrát. A budou to, už vím předem, že to bude něco většího, božstva mezopotámská, babylonská a sumerská. Tak, tahle ta božstva já mám napsaná všechna pohromadě ve své knize stínů. A proto se omlouvám v případě, že bych nějakého boha zařadila trošku vedle, trošku k jinému z těch panteonů, ale mělo by to být všechno v pořádku. Takže pro Mezopotámii a Sumer tady mám několik božstev a v podstatě s nimi nemám nějakou významnější zkušenost. O spoustě z nich jsem se učila ve škole, takže to je taková jakoby moje nejsilnější vzpomínka, ale každopádně jsme dělali jeden z rituálů v podstatě nedávno, bylo to během minulého roku, který se orientoval na krétskou hadí bohyni, takže tu bych tak nějak asi vyzdvihla z těch božstev těchto panteonů nebo těchto kultur jako jednu, která mě byla blízká nebo se kterou jsem já měla možnost nějaké bližší komunikace nebo nějakého bližšího setkání. Ten rituál vedla Iris, takže tam byl ten background spíš jakoby od ní vedený, ale bylo to velice zajímavé a hodně, hodně ženské. Neorientovala bych tu myšlenku ženské tolik na nějakou jakoby matriarchální strukturu, ale spíš na to ženství vyloženě jakoby osobní. Tak, mám tady tedy napsanou ještě jednu chetickou bohyni a tou je Inara, což je chetická bohyně vášně. A teď už bych teda začala mezopotámskými božstvy. Hlavním bohem je Marduk a je následovaný dalšími božstvy, mimo jiné Tiamat, kterou možná znáte, jelikož je to velmi známé jméno. A to je bohyně moře, chaosu a draků. A jejím sourozencem a zároveň manželem je pak Apsu, což je představitel sladké vody a prostoru. Dále je zde Ereshkigal, bohyně podsvětí, Ea, bůh magie a vody, a právě poté je zde krétská hadí bohyně, která představuje zrození, smrt a transformaci. Dále božstva babylonská, nebo božstva Babylonu, což je Ištar, se kterou se můžete setkávat i ve formě Isis. A Ištar je bohyně síly, sexu a je zároveň hvězdnou matkou. Dalším je Tammuz, bůh vegetace a úrody. A dalšími jsou Oannes a Ea, což jsou božstva, která jsou napůl lidé a napůl ryby. Sumerská božstva jsou pak Anu, což je ochránce posvátného, Enlil a Baal s dvěma A, je bůh určitým způsobem negativní, spojený s větrem, soubojem, mocí a vzduchem. Enki, podsvětní vody, stvořitel člověka, řemesla a umění. Ereshkigal a Nergal, s Ereshkigal se tady teda setkáváme znovu, jsou božstva podsvětí, Anunakové s dvěma N na začátku, Anunakové, jsou soudci zemřelých. Dále zde figuruje Dumuzi, související s přírodou, vegetací, pastýři a znovuzrozením. Inanna, původní medvědí bohyně, nebe, nebo představitelka nebe, zosobnění nebe, přírody, lásky, boje, vášně a síly. Nana, bohyně měsíce, Ninurta s někým i, práce, mír a bojovníci, nebo bojovník. Nisaba, opět s někým i, písemnictví, vzdělání, ječmen, potrava, účetnictví a škola. A dále Utu, což je bůh slunce, soudců a spravedlnosti. Takže to jsou božstva související s Mezopotámií, Sumerem
a s Babylonem a budu se těšit příště u dalšího z těchto dílů.